další videa. Dneska tady mám nový mikrofon. Já moment, já to musím zastit. Je to další vlog. Je to jiný vlogky. To dobrý? Není to dobrý? Ne? Teď to dobrý. Já zkusím dát tu vlogku úplně daleko od sebe. Raz, dva. Zkouška mikrofonu. Zkouška mikrofonu. Já myslím, že zvuk je z mikrofonu, takže je to dobrý. To dobrý je to čerstvý. Takže já vám ukážu. Počkat. Takhle vám ho tady ukážu, ano. Takhle zase tady vám ho ukážu. Má to aj stojánek. Je dobrý. Už je čistá práce. Takže teď položím webkameru. Vemu si ho do ruky, mikrofon. Stojánek. Takže zdravím tě, Andrea. Takhle. Dobrý. Takže tady s tím mikrofonem budu možná vystupovat i na mém hlavním kanále. Asi ne. Asi jo, nevím. Z webky jsem vydával ještě jedno video, ale to bylo ještě... Dneska jsem si ten mikrofon koupil. Unboxing bohužel jsem nenatočil. Na tenhle krásný jeep. Já, jak možná víte, točím přes... pardon. Přes můj krásný mobil. No a můj táta... A já vám teď zkusím přehrát písničku, kterou možná budu používat na mém hlavním kanále. Takže já si to tudy najdu. Takže mikrofon tady furt přede mnou je, nikdo jsem ho nedal. A dám to semko. Tady. A semko. A je to toto, ne, toto. Jo. A na mikrofon k reproduktoru. Takže dobrý. To jste slyšeli. Nějaký poškození? Ne, se mi zdá. A da fakt, to je ta kamera. Da fakt? Vidíte to? Opět mikrofonek? Ne. Ano, tady je. Čistý a zdravý.
Shit, co funguje? Kamera nebo mikrofon? Vyřešil mikrofon. Dobře, tak to by bylo vlastně takovýho random shit krátkýho vlogu. Všechno. A se s váma učím. Čau.